Kapitola 10, strana 1, cvičení 4. Přečteme si zadání. Napiš čísla od 0 do 10 a od 10 do 0. Tak, beru si tušku, vy máte možná tušku, možná pero, držíte ve třech prstech a jdeme psát čísla 0, mezera, 1, mezera. Dvě, tři, vejde se mi to tam? Čtyři, pět, možná že ano, šest, sedm, osm, devět a pozor, abych nenapsal jedna, nula, ale abych napsal deset, čili jedna a nula musí být těsně vedle tohle je desítka. Řadu od největšího do nejmenší. Deset. Tak, těsně za sebe. A mezera. Devět. Osm. Sedm. Šest. Pět. Čtyři. Tři. Dva. A teďka pozor, abych nenapsal desítku, abych napsal jedna. Pokud bych nulu napsal sem, napsal jsem deset. Musím dělat mezeru a potom to je jedna nula. No, to není lehké. Zkuste to i vy.